funny. Takže jako v univerzitách, tam když jsme vrče, to je jak prostě dospělý obrovský pes, jako. Ne, že tam, nebo dneska jak štěká na tu kočku, a mám zapadat do záchodu, že jo. To je zapustilo, jo, má? Oh, už ho bere. Výměna. Ha ha ha.
Krvtina. Pak má taká děku. Žírová to lepší, jo? Bori. Bori. Hi, Jay. Good morning.